Vítám vás u VIP zpráv dnes poprvé z nového studia. Věřím, že se vám líbí stejně jako nám. Dobrý večer. Krásná Iva Kubelková se dnes poprvé představí v roli moderátorky společenského Top Star magazínu a že se bude na co dívat, je jasné už teď. Nová moderátorská dvojice Tomáš Drahoňovský a Monika Leová dnes měli v odpoledních zprávách svoji premiéru. Zatímco Tomáš je na zpravodajské kamery zvyklý, Monika se s jejich nekompromisními objektivy teprve zžívá. A tak je jasné, že i příprava byla pro každého z nich jiná. A já už tu mám živě ve vysílání VIP zpráv Tomáše Drahoňovského a Moniku Leovou. Tomáši, Moniko, dobrý večer. Jak hodnotíte svoje první společné moderování odpoledních zpráv? Tomáši, čím tě Monika překvapila, co si nečekal? A Moniko, tebe bych se ráda zeptala, čím tě Tomáš třeba potěšil? Vila Vyvolených, která během 4 týdnů vyrostla na pražském Barrandově, dnes přivítala své první návštěvníky. Podívat se přišli novináři a také kompletní čtveřice moderátorů v čele s Terezou Pergnerovou. A ve Vile Vyvolených se dnes byl podívat i Tomáš Kraus, kterého teď živě vítám ve vysílání. Tome, dobrý večer, ty si dnes vilu navštívil. Co tě tam nejvíc zaujalo? Spolu s Monikou Zajícovou jste moderátory zpráv z Vily. O čem budete naše diváky informovat? Ještě mě napadá, jak tě tak znám, Tome, nemáš chuť si pobyt ve Vile taky vyzkoušet? Zdravotní stav Petra Habky se zlepšil. Známý skladatel a zpěvák skončil před pár týdny v nemocnici. Měl totiž problémy s pamětí, nepoznával dokonce své nejbližší. O tom, jak se mu daří teď, jsme hovořili s jeho dcerou Petrou. Dieta. Slovo skloňované ve všech pádech, aktuální 365 dní v roce. Hlavně my ženy stále hledáme tu zaručeně pravou dietu, která bude fungovat. Podívejme se, jaké triky používají slavné ženy a jaké diety drží. Nad některými z nich ale zůstává rozum stát. Módu už dávno neurčují jen slavné herečky, zpěvačky nebo modelky. Trendy teď udávají i jejich děti, a to už od narození. Stejné dudlíky, zavinovačky a kočárky, jaké si vybrali jejich slavné maminky, totiž doslova mizí z pultů. To je z dnešních pondělních VIP zpráv vše. Teď už se můžete těšit na křižovatky života a ve 21.30 Top Star magazín nově s Ivou Kubelkovou. Nezapomeňte, že VIP zprávy jsou tu pro vás každý den za 5 minut 8. Prima večer.